Na mnoha místech v České republice si lidé připomínají 73. výročí konce druhé světové války. Nejinak tomu bylo i u Národního památníku v Praze na Vítkově. Právě tady se už tradičně sešli nejvyšší představitelé státu a armády v čele s prezidentem Milošem Zemanem, aby u hrobu neznámého vojína položili věnce. Tomu předcházela třeba vojenská přehlídka, vztyčení armádních historických praporů nebo průlet dvojice stíhaček Gripen a letounu Challenger. Den vítězství je naprosto apolitický. Já se domnívám, že je úplně jedno, kdo je u moci, ale den vítězství 8. května, kdy kapitulovalo Německo, tak se domnívám, že je úplně jedno, jestli je někdo hnutí ANO, ČSSD nebo SPD nebo komunista. Tyto pětní akce je potřeba důležitě si připomínat pro budoucnost, to znamená pro děti, pro řekněme i starší lidi, protože někdo už zapomíná, co to bylo, co byla válka. Ty lidé položili životy a to je vlastně to nejvyšší, co můžou položit za vlast. Čím dál tím více jsou v kurzu autoritářské režimy, stejně tak, jako tomu bylo před druhou světovou válkou, tak já jsem přesvědčen, že pokud si lidé připomínají tyto neblahé dny před těmi skoro 3/4 stoletím, tak si uvědomují i to, co by mohlo nastát a to, čemu se chtějí vyhnout. Pětní akce v Praze na Vítkově se zúčastnilo několik stovek lidí. Květnové povstání si ale lidé připomínali i na dalších místech metropole, například na pražském Klárově nebo na Vítězném náměstí se sešly desítky lidí, aby uctili památku padlých neznámých i známých vojáků. Kristýna Svobodová, Televize Praha.